teďka by tě měli slyšet moje krajčové, které mě v tenhle moment asi všechny nemají rádi, protože je před barami a já jsem odjížděla s očima na vrchlavy, to je jedno. Prostě když k nám Lidia poprvé přijela nebo vešla do butiku, tak asi vidíte, že to byla záplava energie. To, co ona tady vzpomněla, že máme takovou tu klasickou výchovu, takže asi to nás na začátku spojilo, že to nebyl ani ten zájem o módu, ani samozřejmě jsme si rozuměli a ona mě posílala některé obrázky ze zahraničí a mezi tím rodila a nevím co. Ale myslím si, že to je především takový ten přístup klasický, který dnes už není tradiční. A já když jsem si přečetla potom tu knížku, tak jsem byla strašně ráda, protože máme v rodině malou vnučku, že mě zase otevřela oči, protože tohle jsem si já už neuvědomovala. Mám dospělé děti, ale zase samozřejmě si mě dostalo do rukou malé dítě a trávím s ní poměrně hodně času, protože si myslím, že ten čas, který strávím právě s ní, je asi nejvíc v současné době. A ona mě otevřela oči a já musím říct, že jsem moc ráda, že takováhle knížka vznikla a já si myslím, že nebude mít problém najít si své čtenáře, protože u nás jsme to prolouskali na počkání všichni v butiku a dokonce to tam holky brali dětem a vnoučata. Já ti moc děkuji za pozvání.